Všechny vás zdravím, konečně jsme dorazili, s kamarádem jsme se rozhodli, že teďka v září podnikneme zahraniční výpravu na Slovensko, na Svazovou Štěrkovnu. Mělo by tu být hodně amurů, i nějaký kapři, takže nás čeká teďka 4 dny lovu a pokusíme se ulovit nějaký místní torpédo a jestli se povede nějaký pěkný kapr, tak tu jistě uvidíte. Máme s sebou hodně partiklů, nějaký bojlí, takže budeme zkoušet jak amury, tak kapry a snad se máte na co těšit. Včera v noci první rybu jsem ani netočil, byl to menší amur, tak jsme ho jenom blejskli a ve 2 ráno nebo kolem 1 ráno, tak to sebral tady tenhle krasavec. 12,5 kg, jedna popka banánové ruňky, zasypanej kukuřicí a druhá ryba výpravy. Tak pustíme ho a jdeme se podívat na většího bráchu. Super. V noci po druhým amurovi, tak jsem to zavezl a za 1,5 hodiny se to rozjelo znovu. Zase stejný prut, zase popka, banán s meruňkou, zasypaný kukuřicí a teďka už o něco lepší ryba. 16 kg amur, krasavec. 108 cm, 16 kg krásy, super. Uvidíme, jestli dojde ještě nějaká lepší ryba. Máme první noc za náma. Jsme tady do pátku. Super. Úžasný. Krásná voda, krásné ryby. Tak, budeme pustit a jdeme pokračovat. Nech sa páči. Něco ke krmení. Jako hlavní jsem si zvolil partikl, který jsem si naložil dopředu kukuřicu s pšenicí. Pro větší zatraktivnění jsem si teďka ještě před samotným lovem celý partikl zalil sirupem Amur Special. A jako bojlí jsem si sebou vzal hlavně příchuť vařená kukuřice ve 20 a lesní jahoda. 2 sladký bojlí, které amuři i kapři dobře přijímají.
Teďka si jdu zavést, takže takhle mám nachystanou směsku bojlísu, obou příchutí, do toho krmní místo zahážu partiklem a jdeme čekat na záběr. Místo jsem si proklepal olovem, našel jsem si přesně ještě jednou tu hranu, takže tady, jak mám tyčovku, tak to padá o 1,5 m, ze 3,5 na 5 metrů nějak, takže 1,5 metru rozdíl, takže si přímo na ty hraně rozkrmím flek a položím si montáž kousek od ty hrany. Tak. Postavím to tam. Trošičku se udržovat motorem, protože trošku pofukuje, takže mi to sfoukává. Můžu se snažit se udržet na místě. Tak, to by stačilo snad. Tak, teď si tady rozhážu bojlisy. Ty hraně všude. Konečně záběr přes den, už jsem u ryby. Zahledl jsem, že to je amur, takže opatrný záběr do padáku na lavici před korytem. Takže zrovna jsem se byl vykoupat, tak doplaval jsem, pěkný. Doplaval jsem zrovna ke stojanu a šlo to do padáku. Takže jsem ho na sebe hodil kraťase a volil se na vodu. Nádhera, super. To je první záběr po přestěhování. Na ty čisté vodě ty zdolávačky, to je úplně úžasný. První ryba přes den. Tak snad se to trošku rozhejbe posledních 24 hodin. No, tady by mohl mít k metru. Nádhera. Ale už moc nejsou bojovní ti amuři. Takže hnedka po přijetí tak vylítl k hladině a udělal 1-2 výpady. Takový světlej. Takový zlatý. Je tam. Tak. No, tak to vypadá pěknou rybu. Amur.
hodně, tak metr. Něco větší než ten předchozí. Chodí pěkně z lavice, než to padá do koryta. Už druhý záběr. Paráda. Už nemám moc partiklů, takže šetřím. Takže budu dávat už jenom taky vždycky jenom lopatku na poslední noc, protože jestli budou v noci chodit záběry, tak mi dojde kukuřice. Takže budu dávat trošičku bojlícu. Trošičku víc bojlíců. Pojď. Pojď. Chycenej. Pojď. Op, a je tam. Super. A je tam. Krasavec. Paráda. Tak. Jáčku, jo. Dívejte, to jsou krasavci. Krásně. Spojím špicku a na krajček úplně. Noc začíná. Dostal jsem pomalej záběr, pak to začalo stát, pomalu to šlo do padáku. Většinou ty opatrné záběry tak jsou od Amuru a jak jinak na konci byl zase tohle ruský torpédo. 96 čísel, super. Jedna popka, banán s meruňkou, šlape to, bomba. Poslední noc před náma a pokud to také bude dál, tak na tomto místě po přestěhování, tak tohle už je moje třetí ryba. O jednu jsem přišel z dola, ale utekla mi z podběráku, ale to byla tak podobná velikost, podobná sorta. Snad dojde nějaká lepší kategorie, ale i tak super, krásný zdrolávačky ze člunu. Užíváme si to, paráda. Nestihl jsem si ani nachystat prut a na druhý prut mi došel záběr. Šlo to do pomalý jízdy, pak se to zastavilo. Říkal jsem si, že by kapřík, ale nakonec je to zase ruský krasavec, to je zase o píslík větší. 104 cm, něco málo přes 13 kg. Pojď. Paráda, bombice. Letelice. Paráda. Popečka, banán s meruňkou. Chutná jim. Super. Teďka zkusím na jeden prut dávat jenom kryl, abych ji trošičku odradil a zkusil zabojovat o kapra. Ale i tohle je paráda, ty souboje, jsou to bojovníci. A nehra, jdeme ho pustit, cvaknout a jdeme pokračovat. Kapřík. Druhý. Ten je o písl menší, ale ten předtím taky nebyl žádný velký, ale technika asi zafungovala se dostat na kapra, ale chtělo by to trošičku lepší rybu.
A máme konec výpravy. Poslední ráno se mi povedlo ještě udělat záběr od kapra. Včera v noci už jsem po těch záběrech prut, který jsem chytal na omorovém místě, tak jsem ho ani nevyvážel, protože jsem se chtěl vyspat poslední noc. Na druhý prut jsem zkusil dát kryl, abych trošičku odbil ty amory a dostat se na nějakého kapra. Kapry jsem udělal dva, jeden k 10 kg v noci, jakoby ještě za šera, ještě v noci, a druhýho přes den, jak jste mohli vidět, takový 4 kg lisec, toho jsem rovnou vyháčkoval u člunu. Kamarád Pavel, ten už má zbaleno, ten už pomalu odjíždí, s Petrem se teďka dobalíme a povalíme domů a budeme jenom vzpomínat, jaký to tady bylo. Bylo to úžasný, super voda, krásná, parádní ryby, užili jsme si to. Bylo to tady nádherný. Tak zase někdy, čau.